Ahoj všichni, tady Majen a já vás vítám u nového videa ze hry Star Stable Online. Během aktuálně probíhajícího Halloweenu si můžete zakoupit mnoho tematických magických koní. Tento rok jsou dokonce ve slevě, my si ale dnes ukážeme, jak můžete jednoho z nich získat dočasně zcela zdarma. Do hry totiž přibyl nový bug, díky kterému máte možnost si vyzkoušet jednoho z magiků do doby, než se zase odhlásíte. Vše, co musíte udělat, je vejít do Trail Ride a mít trochu štěstí, protože jak jistě víte, každá Trail Ride je trochu jiná a jen některé vám zobrazí to, co zrovna potřebujete. Jakmile projdete portálem, stačí chvíli následovat hlavní cestu a na první odbočce z ní sjet směrem k vodě. Že jste narazili na správnou Trail Ride, poznáte tak, že na konci této odbočky bude stát Songsorrow ve své klasické podobě. Pokud se vám na poprvé nezadaří, stačí projet vstupním portálem zpět do Galoperovy pevnosti a následně do něj vjet znovu. Nyní už nestačí udělat nic jiného, než se sednout z vašeho koně, přijít k Songsorrow, kliknout na její hlavu a počkat. V minulosti byste na Songsorrow nasedli a bez šance na to jí ovládat by s vámi odjela do vody. Nyní se však sice opět ocitnete na hřbetě Songsorrow, tentokrát ji však můžete plně ovládat. Stačí tedy projet portálem zpět do Galoperovy pevnosti a případně i přímo do Jorviku, kde si můžete do momentu, než se opět odhlásíte, užívat vašeho magického koně zcela zdarma. Nezapomínejte na to, že ačkoliv se sami sobě jevíte, jako že sedíte na Songsorrow, pro ostatní hráče je viditelný stále pouze váš původní kůň. Songsorrow také nemůžete měnit do její klasické podoby. I tak si ale myslím, že je tohle skvělá vychytávka pro ty z vás, kteří nad koupí tohoto koníka uvažují a nemohou se rozhodnout, zda je pro ně ta správná volba. Můžete si vyzkoušet všechny chody, které Songsorrow sdílí s koňmi plemene Jorvik Wild Horse, vyzkoušet si tvoření outfitů, nebo si zkrátka jen užívat jízdy po jorvické krajině. Pokud se vám Songsorrow zalíbí a rozhodnete si ji koupit, můžete tak učinit v Galoperově pevnosti za krásných 699 Star Coins. Až se budete chtít vrátit k vašemu původnímu koníkovi, stačí se odhlásit ze hry. Po opětovném přihlášení se opět uvidíte na vašem původním koni. Nemohu vám zaručit, že až půjdete bug zkoušet sami, že bude stále fungovat. Přeci jen se jedná o chybu a je tak klidně možné, že jí Star Stable co nevidět opraví. Nicméně doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud ano, budu moc ráda, když mu zanecháte like, nějaký pěkný komentář a nezapomeňte i na odběr společně se zvonečkem, ať nepřijdete o nějaké mé další video. Užívejte Halloween naplno, já se na vás budu těšit někdy příště, mějte se moc hezky a ahoj!